Takže, drahá lidi, moje jméno je DJ, vás vítám u videa, který všech jsem Fidget. Sejdeme se vlastně za jejich 3 účtech 14, takže můžeme jít na to. Myslím, že to je teď 14, ne, to je 15. díl, jo. Takže můžeme jít na to. To šiju. Počkejte, dáme tu nízkou. A já nemám hlas. Počkejte. Takže můžeme jít na to. Čeho by úplně teď cítím? Ne, zase těsně jsem stala minulého videa. Nějakýho dílu, bože. Zautočit. Jo, ten Epic. Třeba kdybyste napsat s tím Epicem. Takže... Čarák. No, pedo. No, škození. To je... ne. Není. Ne. Musí výdrž. Ne. Ne. Takže, půjdeme do podzemka. To bez vůbec. Tak jak jsme porazili, dostali jsme ty rukavice. Teoreticky to bych mohl dát 9 levelů. Když... prosím vás, řekněte mi, jak může mít krokodýl brnko. Můžete mi to říct? Vážně? Nemůže být krokodýl. Hej! Síla. 74, 104. To je dobré. Se ještě kouknu, co tady je. Nevadí, ale já to prostě beru. To je dobrý, takže lidi. Myslím, že se přesuneme na můj další účet. Upište co s tím Epicem, protože nechci. Takže střih. Takže drahé lidi, já jsem zpět a můžeme jít na to. Hobby, ne. Jsem čekat, to půjde. Jo, vlastně teď máme ten klíč. Ej! Takže máme ohnivýho štíra. Což teda super. Pak hustý. Tak. Wow, super. Vlastně máme ten klíč. Takže zatím dobrý. Super. Výdrž. Čaropot. Síla. Výdrž. Jak hned uvidím houbičky, tak prostě na to kašlu. Já se ani na to nedívám, kolik to je. 100 má. No. To. Tam je toto. Hej.
Jasně. Tak. Tíra nebudu dávat. Krvavý nosek. Kritik, pozor. Pojď to tím, že bych ho dala. Ty. Takže lidi, přesuneme se na můj další účet, takže střih. Takže drahé lidi, já jsem zpět, můžeme jít na to. No, proč mi to nechce nejít, ale to není tak důležitý. Já tam další už spadl. Takže napojit. Hej. Co je? Tebe. 27 nevyčíme. Nedali. Já tamhle pěkně mi napište, jako co mám s tím dělat. 6 zbrojírné. Síla štěstí. 3 zbraně. Ne. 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 To ne. Toho. Když. Tady na mě to vždycky, já to věděl, ale 3 kritiky už mám. 4 kritiky. To jsou 4 stejné. Takže srandu. Já mám. Se já tak na to dívám, přemýšlím, co s tím dělat. Za 2000. Nejsou. To je snad 40. 7, 6, 7. Hej, oni lidi, takže já se s vámi loučím. Dneska to bylo nějak rychlý. Lidi, já se s vámi loučím, lajkujte, komentujte, odebírajte, já se s vámi loučím a zatím. Drahé lidi.